Ahoj všichni, já jsem Lucie a jsem strašně ráda, že tady můžu být a sdílet tady svůj obsah. A dneska jsem si tady odstla, jsem teď přiběhla z lesa a musím s váma sdílet úplně super věc. Tohleto video se jmenuje Den, kdy jsem se nechala pokřtít. Já jsem dneska ráno vstala a s myšlenkou, že bych se chtěla nechat pokřtít. Já už to mám dlouho. Vím, že to někdy v mém životě přijde a přemýšlela jsem do jakého kostela a teď tam všechny ty procedury, že jo, s tím spojený, tam se musí učit, že jo, ty různé věci a blablabla, prostě církev. Ale říkám, to jako je asi jako nesmysl pro mě, protože já jsem prostě divoká žena a já jsem ten Bůh a skrze mě proudí to Kristovo vědomí a ta církev pro mě je vlastně ta příroda. A tak jsem šla běhat do lesa a bylo to úžasný. Běžela jsem, úplně samo to běželo, jo. A potom jsem vlastně běžela z takového dlouhého velkého kopce dolů, který je fakt jako prudkej. A já jsem vlastně neběžela, já jsem vlastně letěla z toho kopce. A tak mi došlo, že opravdu my tady nic neřídíme. Ten náš avatar, tady to naše ego, mysl, něco si jako vymyslet. Tady nic nevymyslí a my tady nic neřídíme. A mi tohle to došlo, jak jsem letěla z toho kopce dolů, že jo, protože jsem letěla a byl to opravdu hrozný let, že mě úplně teď pálí svaly. A přiběhla jsem dolů k řece. Tady mám kousek hrozný požehnání, vlastně takový magický les. Je to tady druhý nejstarší osídlené místo v Čechách. A dole teče řeka. A já jsem se svlékla a lezla jsem do té řeky a vlastně jsem se pokřtila. Jmenu si na Otce i Ducha Svatého. Takže jsem ještě trošku mokrá. Hlavu jsem si jenom tak jako pomočila, pokřižovala, vlastně se spojí ten duchovní svět s tím hmotným a najednou jsem byla pokřtěná. A o tom to je, já jsem furt věřila, že musím jít někam do nějaký církve a že mě musí někdo pokřtít. Ale my se můžeme pokřtít každý den, každý ráno. Já jsem teda to měla krásný, protože ještě jsem zpívala nějaký písně pro archanděly, které mě provází, který vůbec vlastně neznám, takže se to zpívalo tam, se to rozlíhalo celým lesem, bylo to nádherný. A já jsem pokřtěná a mám hroznou radost, tak já jsem úplně běžela pak to s váma sdílet, že takhle to je a nepotřebujeme nikoho k ničemu, po čem toužíme. A můžeme se nechat pokřtít každý den. A v tom momentě, kdy se to stalo, mi se pak oblíkla, mě vůbec nebyla zima nic, protože je venku asi 3 stupně, ale nebyla mi vůbec zima. Ta řeka vůbec nebyla studená. Bylo to úžasný, no. A v momentě, kdy se to stalo, jakoby na mém srdci jsem viděla, jak mi prasknul takový fakt široký okov. A to jsem si myslela, že mám opravdu srdce otevřený. A jakoby se zvětšilo to srdce. A je nádherný a je nádherně čirý úplně, jo. A najednou se začala psát kniha do toho srdce. A začaly se tam psát velké věci a si to napíšu. Už jsem trošku začala, když jsem přišla takovým zvláštním děsnopisem. Jak je to rychlý, ale pro mě je to čitelný a třeba nějaké věci z toho budu s váma sdílet, ale hlavní je, co chci sdílet, že každý si tu knihu můžeme napsat sám. A to je asi to nejvíc, co prostě chci sdílet. Je to, že vlastně každý sám za sebe si můžeme tu knihu napsat sám a nikdo k tomu není potřeba a já to nezdílím proto, aby
tady všichni byli stejní avataři jako já, ale aby třeba to někomu dalo inspiraci a impuls na cestě k sobě. A to je takový jako důvod mojí mysli, jinak já prostě to dělám velice všechno impulzivně. Takže jo, byla jsem potom domů a zítra si klidně můžu zase nechat pokřtít. Tak mějte krásný den a čau.